Já bylo nehrabilo, nepotřeba, víte, já mám totiž za rukou, víte, a tam mám takový zámeček, a tam patří takový tam malej aluminiový klíček, a já jsem ho ztratil, víte. Jo, on má vypad z kapsy, nebo co? No, já jsem takhle vydal kapesník, ono to přinklo. A spadnu, že? Jo, spadnu. No, spadnu, a jak to víte? No tak to je přece logicky, že něco vytáhnu z kapsy, tak to asi cinkne, ne? No a tam právě patří takový malej, aluminiovej, tadyhle klíček. Já to ale chápu, ale fakt ho teď tady nemůžete hledat, prostě tady je... No ale já bych ho nehledal, kdyby ho tady nutně nepotřeboval. Klíček jste ztratil. Co říkáte? No, že jste ztratil klíček malinký hliníkový, že vám vypadl kapsy. Ne, aluminiový, víte, to je takový. A já mám takový zámeček. A já bych ho nehledal, tak to nepotřeba, víte. Pane, prosím vás, to je úplně jedno, jestli je aluminiový nebo hliníkový, no, to je přece jedno. Ne? Ale on byl malej, víte, takovej aluminiový. Ale já bych ho nehledal, tak nutně nepotřeba, víte. Ona vidíš, manželka, když já přijdu pozdě domů, ona vždycky jako roky hlavou, víte. Ale tak to přece nejde taková strašná věc, že jste ztratil klíček, manželka vám krutí hlavou, tak to nevadí. Jo, ale ona krutí z mojí hlavou. Ztratit. No dále vzádu. Ježišmane, proč ho hledáte tady? No tady má tady světlo.